Tak zdravím vás. Nyní se nacházíme na dalším opuštěném místě. Tady se dá říct, že to ještě je urbex. A jdeme se podívat, co jsme tady vlastně našli. Zbytek záchodu. Proč v každém opuštěném baráku nebo v každém opuštěném budově vznikne takový bordel od nepořádných občanů nebo od bezdomovců nebo prostě víte to, mám na mysli. Jo, kdyby to byly prostě čistý místnosti, jo, ani ty grafity tu nejsou pěkný, ale jako, kdyby to byly jenom ty čistý místnosti, bez toho bordelu, chodilo by se tady daleko líp, když by se tady tady natáčelo. Takže to musí dát pozor, aby nešlápnul na nějaký sklo, nějaký flašky, nějaká koupelna. Tady ani nevím, jestli se dostaneme dál, taky moc už propadlý. Taká chodba. Teď si použije vedle by nějaká stodola. Zde vidíme dva opuštěný, teda spíš vypuštěný rybníky. Zde máme další dva vypuštěné rybníky. Takže bych řekl, že tady to stavení, nebo tady ten celý objekt dřív patřil nějaký rybářské společnosti. No, byla to nějaká rybárna, nebo ne přímo rybárna, ale víte, co mám na mysli. Stali se tady o ten chov ryb, tak tady měli prostě nějaký zázemí k tomu. Jeden rybník ještě funkční. Nevím, jestli jsou v tom ryby, to těžko říct. Abych řekl upřímně, nevím, co je tady ta budova, malinkatá. Kaplička to rozhodně není, kadibudka to rozhodně není. Ale že to je u toho rybníka, vrátit se to taky není. Jako díl to má jako nějaký odpad nebo na co, ale že by kadibudka byla u rybníka. Těžko říct. No, tady předpokládám měli nějaký garáže nebo sklady. To je dlouhá budova. Nějakýma vězdama.
Samozřejmě dneska už je tady taky samozřejmě nějaký bordel od občanů nepořádných. Jo, je to velká škoda, že prostě lidi ty opuštěné budovy, ty opuštěné areály a všechno, co je opuštěné, tak prostě ničí. Tak jako tady ten grafit, ale zase musím říct, že jako ano, neměl by tady co dělat, je to opuštěný, ale ten, kdo si s tím dal tu práci, tak musím říct, že se mu to povedlo. Jo, to už byl někdo hodně šikovný, taky šikovný sprayer. Nebo jako to bylo, jako to bylo ve filmu Gimple, já nejsem sprayer, já jsem writer. To je nějaká zaházená díra na auta, předpokládám. Bo díra jáma, co mu říká. Ještě mrkám na tady ty budovy. Další prostě bordel a bordel. Já si dokonce udělal houpačku. No a tady z toho opuštěného areálu to je ode mě všechno a těším se s vámi u mého dalšího videa. Prosím o odběr, like nebo komentář, budu za to rád. A u příštího videa ahoj!